Dobré odpoledne, tak my jsme právě dorazili do Krabi, kde budeme trávit příštích 5 dní a je to naše poslední destinace v Thajsku. My jsme se teďka ubytovali na hotel Sivas a je to asi ten nejhezčí hotel, který jsme tady v Thajsku měli. No já vám ukážu náš pokoj a řekněte, co si myslíte, protože tohle je podle mě úplná nádhera. Když se přijde do pokoje, tak tady máme takovouhle ohromnou postel, tamhle je gauč, je tady takováhle dekorace. Podlaha je úplně nádherná, tady je takhle lednička, stůl, televize, všechno. Tady je takhle balkón, kde je teďka Verča. Máme výhled do pole. Na ty kopce. A tamhle vzadu takhle, úplně vzadu, tamhle takhle vzadu, tam je pak Riley Beach a Ao Nang za těma skalama. No a celý pokoj vypadá vlastně takhle. A pak ještě takhle vypadá koupelna, která je taky krásná. Je to prostě úplně všechno. Jak jsem říkal, my tady budeme trávit 5 dní, dneska trošku zvolníme tempo, možná večer půjdeme do Krabi Town se podívat. Naší hlavní prioritou jsou teďka vejlety, které budeme dělat tady z Krabi Town příštích 5 dní nebo příští 4 dny, protože zítra je Silvestr, tak já nevím, jestli dneska nebo zítra někam pojedem. Já doufám, že jo. Já taky. Ale dneska zůstaneme na hotelu, nebo aspoň teda já zůstanu na hotelu. Možná večer se půjdeme podívat do Krabi Town, to ještě nevíme, ale budeme v bazénu, budeme tady jíst, budeme prostě odpočívat, protože my jsme se měli docela dlouhou cestu dneska, viď? Mě to uteklo, já jsem to prospala. Klasika. My jsme sem totiž dneska jeli z Kolipe, zase jsme využili Tiger Line, když tak odkaz na tu společnost je dole v popisku videa. A jeli jsme speedboatem, rychlolodí, na Hat Yao Pier a tam jsme jeli dodávkou asi 2-2,5 hodiny teďka sem do Krabi a vyhodili nás přímo na hotelu. Takže pokud si budete dělat rezervaci s touhle společností a máte nějaký rezervovaný hotel někde takhle na pevnině nebo někde na ostrově, tak tam rozhodně vyplňte ten hotel, protože oni vás zadarmo odvezou přímo na hotel a vy nemusíte vůbec nic připlácet. Takže takový tip od nás. My se jdeme podívat do Krabi Town, budeme na Walking Street, která tady je v pátek, v sobotu a v neděli a dáme si nějaký street food. To je tak nám na trzích začalo zase pršet. Dobré ráno, tak dneska tady máme 31. prosince a dneska večer je Silvestr a Novej rok. To je neuvěřitelný, kam ten rok utek. My dneska z Krabi Town se pojedeme podívat na Riley Beach, což je jedna z nejznámějších pláží, nebo vůbec ta nejznámější pláž, která tady v Krabi je. A nachází se tamhle vzadu, za těma skalama. A jediný způsob, jak se tam dostat, je právě lodí. Tam nevedou žádný silnice, je tam pár hotelů, ale musíte se tam dostat buď to lodí tady z Krabi, anebo z druhé strany z města Ao Nang. Odpoledne má začít trochu pršet, tak doufáme, že nebude. A doufám, že prostě vydrží takovýhle hezký počasí, jako je teď ráno, no. Každopádně já si do Riley strašně moc těším, protože vím, že to je úplně nádherný podle fotek a podle videí, co jsem viděl. My teďka jdeme na nástupiště. Cesta tam a zpátky na osobu. Tady z Krabi Town na lodi s tou dlouhou zádí by měla vyjít na 300 bahtů. Loď z Krabi Town si můžete vzít na Riley tady odsaď, tady z toho nástupiště. Akorát budete muset čekat, až se naplní loď, takže nás je 5 a my teďka ještě čekáme, jestli někdo přijde nebo nepřijde. Tak jsme dorazili na Riley Beach a budeme tady trávit celý den. Teď nás vyhodili na východní pláži, tak my se tady projdeme, nafotíme. Budeme se podívat na západní pláž a později ještě na vyhlídku. A sem na Riley máte dvě možnosti, jak se sem dostat. Můžete sem jet lodí z Ao Nangu, což je ta západní strana, anebo tady z té východní strany, jak jsme jeli my z Krabi Town. Ta částka by měla být na 300-350 bahtů tam a zpátky na jednu osobu.
cesta z Aonangu je kratší a prej hezčí. Z Krabi ta cesta není tak hezká, vidíte mangrovy, pár pláží, ale jinak to je prostě jenom jakoby taková rybářská laguna a cesta trvá kolem 40 až 45 minut. Hele, těch krabů. My se jdeme podívat na Praonang Beach a potom půjdeme na tu západní pláž teprve, takže tady ta první pláž není ta západní, je to nejhřeš ta pláž, když vlastně přejdete na východní část, tak se dáte doleva a náš řidič lodi říkal, že to je prý ta nejhezčí pláž tady. Hlavně až tady budete, tak pozor na opice, protože tady jsou všude a prý tady jsou docela agresivní, takže si hlídejte batohy a všechno. Je cesta nahoru na vyhlídku. My jsme se rozhodli, že to nepůjdeme dneska, ale příště si sem zajedeme v teniskách, v pevných botech a pak to vyjdem. Já vám ukážu, jak je Riley turisticky populární. Ty skály tady jsou naprosto nádherný, ale je tady ta ohromná spousta turistů. My na to nejsme teďka z Koli zvyklí, jelikož to byl malý ostrov, bylo tam daleko méně turistů a tady to je prostě profláknutý místo už dneska, no. Já jsem chtěl vyhodit šlupky od banánů, ale tamhle takhle je ohromný ještěr. My se momentálně přesouváme na západní pláž, teďka asi po 2,5 hodinách, co jsme tady strávili, ale jedou jsem ty ohromný černý mraky, který slibovali rány v předpovědi. Takže my jenom doufáme, že to odfučí a nebude nám pršet. Tady tak opadla voda, že ráno normálně tamhle z těch lodí normálně vozili lidi na traktorech. Jinak by se sem ani nedostali. Předpověď se vyplnila. My přemýšlíme, že skočíme tamhle do toho bazénu. To je ale krásný počasí. Teďka nás přijel tamhle ten ohromný slejvák vzadu. Vypadá, že bude zase hezky. My jsme se tady rozbalili deky. Tak doufám, že nám nezačne zase lejt. My se každopádně jdeme konečně koupat. Jelikož 10 minut jsme se šli asi 3/4 hodiny kvůli dešti. Ono se to všechno tak různě točí, to počasí a ty mraky tady prostě tak různě lítají jakoby do moře a tak. Chodí to zase zároveň od hor, takže uvidíme prostě, jak to bude. No, každopádně se jdeme koupat, když začne pršet, tak se schováme. Odpověď se naštěstí nenaplnila a ukázalo se aspoň trošku sluníčko a my se můžeme konečně koupat. Mimochodem tady na té západní pláži máte jenom písek, nejsou tady žádný kameny, na té východní straně jsou všude kameny a nedá se tam moc dobře plavat. Takže pokud si chcete zaplavat a jít do písku, tak musíte jít na západní stranu. Co mám říkat? No, na Kolife to nemá, ale ty skály jsou krásné a máme hezky, to je důležitý. Tak už jenom 4 dny. Jenom 4 dny a přelítáme dál do Kambodži. Opouštíme Riley Beach, jdeme zpátky do Krabi Town. My vyrážíme takhle včasně, aby jsme stihli ještě před poslední nebo poslední loď. A dneska večer je Silvestr, takže ještě uvidíme, kam se dneska půjdeme podívat. Tak jsme se konečně dostali na loď a vyrážíme konečně do Krabi. Dorazili úplně promáchaný do Krabi, do města a jdeme zpátky na hotel, dáme si tam nějaký jídlo a hlavně si tam odpočíme. Půjdeme na večeři, ale ještě než někam půjdeme, tak já jsem vám chtěl ukázat, jak se vyčasilo počasí a jak je nádherný západ slunce dneska. Poslední den v roce musí být hezký západ slunce přece. Hele.
My vyrážíme do města podívat se na nějaký ohňostroje, na nějaký trhy, na nějaký party a na všechno, co tady prostě kraby nabízí takhle na Silvestra. Tak uvidíme, co uvidíme. To vypadá tak, že Silvestr se tady slaví takhle, mají prostě jenom trhy. Já si myslím, že představí o tom, jak se slaví Silvestr tady, jak se slaví Silvestr například v Evropě, jak je to rozdíl jako blázen prostě. Protože tady mají akorát takovýhle silvestrovský trhy a ještě to teďka nevíme, je teďka půlnoc za půl hodiny a my to teďka nevíme, jestli bude vůbec nějaký ohňostroj. Máme asi 10 minut do půlnoci a já dělám jednu z těch nejdivnějších věcí, co jsem tady mohl dělat. Jsme se rozhodli, že půjdeme na kolotoč. Sedím tady takhle úplně sám. To je taková pejkárna, mimochodem tady ta jízda nás vyšla na 20 bátů. Osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, 2019! A nic. No, a to je nový rok. Žádný ohňostroje, žádný oslavy. Šťastný nový rok! Šťastný nový rok! Nový rok je tady. Tyhle dva ho strávili tam nahoře. Naši mají celý rok 2019 jako kolotoč, protože ho strávili tamhle. Jak jsem říkal, je to tady úplně jiný. Žádný ohňostroj, žádný oslavy. Všechny poslali domů, jakmile byla první minuta roku 2019. Já jsem vám chtěla jenom popřát šťastný nový rok. Ať je všechno tak, jak si přejete. A přeju vám ho se zmrzlinou asi poprvé v mém životě a doufám, že naposled, jelikož má to být čáňo a ne zmrzlina. Ale i teď o půl jedný ráno se tady prostě nikde nic neděje, všichni prostě akorát jezdí domů. Pár hospod jako je tak, že občas sedějí tady lidi takhle kolem, popíjí pivo, ale to je prostě všechno. Žádný ohňostroj, žádný oslavy, je to tady úplně jiný než u nás. Hlavně, ať se vám líbí nový rok, hodně štěstí do nového roku. My s Verčou se budeme stěhovat na Nový Zéland už zanedlouho, je to už teďka za míň jak dva měsíce. Teďka tady v Thajsku pokročujeme v naší cestě, tak do té doby zatím čau a mějte se fajn.